je tady Foodcast a s ním já, Jakub Podaný a taky můj kolega a parťák David Sobíšek. Ahoj Davide. Čau. No a my se dnes podíváme na to, jak se daří českým týmům, ale nejenom těm v evropských pohárech. Začneme tedy Sláví, která porazila Bundesligový Union Berlin 3 -1. Davide, bylo to pro tebe překvapení? Čekal jsem těžký zápas, myslel jsem si, že Slávě by to mohla zvládnout, což se nakonec potvrdilo, zápas jednoznačně hodně ovlivnila červená karta Jakela z 39. minuty. Slavě hrála slušně první poločas na to, v jaký sestavě nastoupila, dostala se do vedení, ve druhým půlce mi přišlo, že trošičku sundali nohu z plynu. Union se nevzdal ani o deseti, vyrovnal na 1-1. A pak přišly dva slepený góly na konci zápasu a po zásluze došla ke třem bodům. Zajímalo by mě, jak by to vypadalo, kdyby se hrálo 11 na 11 jestli by to Slávy i tak zvládla každopádně skvělý body do koeficientu, skvělý body do tabulky, perfektní rozjezd od sešívaných, takže já jsem byl za tenhle ten výsledek moc rád. No, tak tento vyrovnání v deseti to, to nebylo vůbec dobrý, že jo, to, ještě ve finále to je pro tebe takové ta psychická dýka dozad, že víš, že jsi o jednoho více ve finále, oni dokáží skórovat, ale Slávě to zvládla, ta červená karta ten zápas hodně ovlivnila, naštěstí ve prospěch českého týmu, protože Union je to Bundesliga mm -hmm. a tam má kvalitu, to, si, to asi si tady nemusíme říkat něco jiného. No a co další týmy? Tak odskočíme teďka k mému bývalému klubu, poslednímu na sever, protože za mě to bylo... Ne úplně jako extra překvapení, ale jako pozitivní výsledek pro český klub a tedy Jablonec. Já jsem koukal po očku na ten zápas, jeden jsem měl puštěný v televizi, druhý jsem měl puštěný na notebooku a Jablonec se mi v tom zápase hodně líbil. Překvapilo mě to, protože v Lize se tým Petra Rady celkem trápí. On se před Kluží chytil s Karvinou, výhra strašně důležitá, Dokázal to zopakovat i s Kluží, to jsou fakt jako extra nesympatiáci. Už hmm. když s nimi hrála Slávě, tak to byl nechutný mančaf, takový provokatéři, zákeřňáci. To DNA tam zůstalo a jako po zásluze jsem nadšený, že ze střelnice vodili s nulou. Freer tam hraje házenou nebo volejbal, pak se ještě diví. Jasně hmm. to je, rukou vyndal z kasy. Tak jako netuším, co, co jako zamýšlel. To byl Vašek bude hrál famózní zápas, hodně se mi líbil Dominik Pleštil, křídla, mm -hmm. zahráli, zahráli dost a jako jablonec to zvládnul, i když jsem třeba možná napočítal dvě velké šance kluže, obě dvě skvěle chytil Hany, jednou perfektní Robinsonára na zadní tyč a pak to vykopával, toho trefil do nohy, ale byl tam, kde měl být. Takže i výkon Golmana potřebuješ v takovýchhle zápasech a pro Jablonec jako strašně cený tři body. Cený tři body nejenom pro Jablonec, ale pro celý český fotbal, když se Koeficient, tě často zmiňuje jako eficient. A, a hele, jako velká škoda těch jeho zranění. Musím říct, že to hmm. by byl hráč, který by hrál opravdu, no trochu musí tvrdit v nějakých těch top to pěti ligách určitě, protože teďka jsem tak ho zažil tak hrál, než, než samozřejmě měl ty větší problémy. Ale ta dynamika je v něm pořád. Takový ty první rychlý kroky on si dokáže tím tělem tě jako natáhnout a získat si i tu výhodu a potom právě ty první tři čtyři kroky má tak rychlý, že se dostane před tebe a, a nějaký nějakýmu hráči, který je trošku vyšší než on tak už se to potom špatně brání. Takže vence jako dokáže ty své kvality a ty své přednosti jako velmi dobře využívat e, i díky těm svým zkušenostem, který už je za tu kariéru nazbíral. Já tě vlastně musím pochválit, dělám to nerad. Protože ty, když jsme měli foodcast o nominaci repre, tak si říkal, že by si klidně přemýšlel o Pilařovi. Já no, bych o něm to... taky přemýšlel už. A teďka hlavně jsem četl rozhovor, že už o tom přemýšlí Vince, teda jo. <laughs> že no by, a co že by, tam, že, by se, tam, že chtěl podívat, záleží, co trenér, co trenér Šilhavý, no, jestli ten to tam vidí, ale pro Vaška je taky důležitý, Prostě on v té repre, já vím, že bys to chtěl zase jako zkusit tu repre, je, že on ten fotbal jako prostě strašně miluje a byl by bylo by to pro ně velká odměna, hmm. ale on zase v té repre pauze jako si myslím se dává dost dohromady, jo. <laughs> <Se laughs> <mu> Takže jo. <laughs> no, by mu to tam trošku vypadlo teďka tady tohle ta pro proluka, ale uvidíme, třeba se bude cítit dobře teď a, a nakonec se ještě do toho nároďáku alespoň na nějaký ten jako přátelský zápas podíván. Nedávno se zranil Kuba to že jo? Hmm, hmm. Na Chetafe. No, křídla. Nemáme tam úplně širokou paletu hráčů, který by mohli být nominovaný. Takže Vašek Pilař třeba může snít Brandby Sparta. Tvůj další bývalý klub, nemyslím Brandby, ale Spartu. No, tak 0-0. Samozřejmě hodně se toho napsalo o tom, že Sparta z toho zápasu měla si vytěžit víc, vzhledem tomu, jak jako Brandby, Brandby hrálo. Ale když se podíváš, tak jako první zápas bod dobrý, no, když znáš to, jako musíš jít za vítězstvím, ale pak může přijít nějaká špatná standardka a ve finále můžeš odjíždět s prázdnou ještě po nějakým jako výkonu, který kterého nejsi úplně nadšený. takže není to super, ale zase to není nějaká jako velká tragédie. Jo, souhlasím s tím, přišlo mi, že Sparta si možná i pro ten bod jela, Hmm. Nechtěla úplně riskovat za každou cenu. Víme, jak hraje v lize. Víme, jak hraje pod Pavlem Vrbou. Byl to něco defenzivnější výkon. Vůbec to nekritizuju. Taky jsem byl vlastně překvapený z té vlny Hejtu, která se hmm. znesla na spartu na sociálních sítích. Ale je to prostě soutěž o šesti zápasech v základní skupině. Evropská liga, mistr Dánska. Ano, v lize se jim nedaří. Jasně, ale furt prostě k tomu titulu mistra ligy museli nějak dojít, takže to nebudou žádný nazdárkové. Přijedeš tam, tam fantastická kulisa, perfektní atmosféra, tvrdý soupeř. Já to beru. Čistý konto, hele, v pohodě úplně. Hele, pro český kluby celkově jako velmi úspěšný kolo. Jo, no, ne, neprohrálo se dvě výhry, jedna plichta. tak Já věřím, že tohle kolo se jim podaří zopakovat něco podobného, nebo aspoň, aspoň se tomu lehce přiblíží, protože ty body potřebujeme, aby jsme ty kluby dostávali do těch lepších soutěží evropských. A v tomhle jako se musíme trošku spojit a věřím, že i když pro fanoušky některý je to těžký, ale občas jako zafandit a pomoct tomu druhému českému klubu zase není úplně na škodu. Pokračujeme s partou, tu čeká ve čtvrtek Rangers, prázdný stadion u vozovkách, budou tam ale děti, nebo děti, no, dorost takovej, mm -hmm. mohlo by tam být až třeba 10 tisíc těch dorostenců, což by bylo super, jsem zvědavý na to, jak by to znělo, jestli se bude fandit a jak to bude znít. Každopádně proti Rangers je Sparta pro mě favorit. Hmm. E, pro mě taky doma, věřím, že ty diváci, e, ty dorostenci, jak si řekl, tak e, udělají skvělou kulisu, protože e, je to bude bavit. Navíc si myslím, že jako strhne nějaká tady ta davová psychoza, že jako víš, bude fandit jeden hlouček, no tak ten druhej sem samozřejmě nebude chtít nechat nějak extra zhambit mm -hmm. a e, ty děti samozřejmě e, věřím, že si to budou chtít jako extra užít, jo. Mm -hmm takže ta, ta, kulisa bude specifická, no. jo, protože já, uslíš... toho vlítnu ještě, já jsem byl vlastně na, ve Varšavě, v Lidě Slavě, a tam taky jedna tribuna teda byla zavřená, ano, ten kotel šel na druhou stranu, ale ta, ta, tribuna, která měla být úplně volná, tak na ní taky byly, to byly spíš děti, než, než dorost, Aha. a a přesně jak říkáš, jako strašně si to užili, měli tam nějakýho borce, který jim předříkával chorály, a, a byli slyšet. A to jich tam bylo mnohem méně než 10 tisíc. Takže jako fakt se na to těším a jsem zvědavý. No tohle to bude jako taky důležitý, pokud tam e, to zvládnou nějakým způsobem jako urovnat, aby ty děti třeba fandily podobně, nebo e, mělo to trošku štábní kulturu, tak ta atmosféra může být jako skvělá a Spartu to, Spartě to jako může pomoct. No. Hmm. no a shodneme se na tom teda, že Sparta vyhraje? No, 2-1, 2-1, 2-0, doufám, že, že udělá nějaký body, no. A máš taky jako zafixovaný Manchester Rangers jako obrovský nesympatiáky? Uh, no rozhodně, tak tady jsme si bránili nějakou celkově nějakou českou národní hrdost posleze s tím, jak přišli, přišlo spousta jako těch napadání jako na nás, jako na národ a tak, takže uh, ve finále já bych to úplně neglobalizoval na celou tu společnost jako ve Skotsku, ale ten klub mi je teďka nějakým způsobem jako nesympatický a to, co předvedli potom vlastně v čele s trenérem, tak dřív jsem to tak nevnímal, ale teďka to tak vnímám a musím říct, že nesympatickými rozhodně jsou. Hmm poslední asi slovo ještě ztratím u toho právníka Kamary, u toho Anvara, to je jako slušný klouzek. Ale <laughs> nejazděte... to čím, nejezděte... to, to bude živit, tím víc prostě jako z toho bude mít peněz. Já, to, já tam nevidím nic jiného, protože kvůli tu kauzu si myslím, že už je v podstatě jako po trestu a jako živit to dál, je to za mě je to a je směšné. No. Je to prvo úplný, no, a řekne jako nejezděte do Prahy, protože tady je nebezpečný Aha. a pak fanoušci Rangers posprojují autobus Leonu jako jen tak to no. jako chce. Pak si viděl, viděl si oslavy ve Skotsku po zápase se Celticem, tam lezli po sloupech, chovali se tam jako opičáci, jako zvláštní, no, zvláštní. Nic, hmm. jdeme od toho. Uh, Slavy Slávy čeká zápas v Rotterdamu. Feyenoord prvním, za prvním hracím kole remizoval v Haifě 0-0. Uh, jak to vidíš? No, těžký. Těžký. Těžký, Fénort navíc má formu. V Lize myslím, že vyhráli s, s Ajaxem. No s Eidhovnem. Eidhovnem. No, takže mají formu a slávy jako nečeká nic lehkého. Já jsem na stadionu v Rotterdamu byl, takže to byl hezký stadion, takový. Tam si hrál, ne? Nebo se byl? Ne, já jsem, tam, já jsem tam byl na kukačku, jenom když jsem byl malý. Jo. Jo, ale to jsem, tam, to jsem už ve Spartě nebyl tehdy, nebo jsem mm -hmm. ten zápas nejel, to už, to už si nepamatuju přesně. Nicméně, si pamatuju, že tam ještě byl takový e, prostor, kde nám říkali, že tady e, je takový příkop, jo, a že dřív na tom stadioně jako měli, aby tam diváci nelezli na, na tu plochu, tak tam měli vodu a krokodýly. Jo, To Ty už vlastně. No, fakt, no, ale tak to už je, to nebylo... To tam bylo vémula, ne? Ty krokodýly nebyly tehdy, když tam byli, vémula. ale to bylo ještě jako historicky předtím, jo. Takže oni tam nějakým způsobem pak jako popisovali, ale, ale pro Slávy jako těžký soupeř, no. Pod by byl fajn. No, rozhodně. Poslední zápas. Jablonec, tak jede do Holandska. Hmm. Toho čeká zápas na hřišti AZ Alkmaar. Jablonec první zápas vyhrál, jak jsme říkali. Alkmaar ten remizoval s dánským Rendres. Mají šanci? Něco mají šanci, když to nebude zápas na dolů, si myslím. No. Pokud Jablonec bude hrát v nějakým kompaktním bloku a, a, nebudou se fakt jako pouštět do nějaký jako honičky jeden na jednoho, tak šanci mají ale pokud by to bylo nahoru dolů, tak si myslím, že ta síla Alkmaru se jako ukáže v plné hodnotě a Jablonec by to měl těžký, protože těch gólů teďka tolik nestřílí a dozadu jako jim to trošku drží, ale, ale, myslím si, že bude lepší jako zvolit tu taktiku spíš obezřetnou a věřit nějakým právě breakovým situacím třeba Pleštila nebo, nebo jak jsme ji zmínili pilaře, než to prostě hrát, jak se říká, na férovku kdyby Jablonec hrál s Alkmárem v minulých sezóně, tak bych jim asi moc nevěřil, ale Alkmaar se dost oslabil, odešli klíčoví hráči, Stanks, Miners. Uh, obrovská kvalita, hráči vlastně z nároďáků a já si budu přát, aby Jablonec přivezl aspoň bod. bod by byl super takhle. No bod by byl super, uh, bude to těžký, ale může no těžký, těžký úplně jim jako tolik, jim, tolik jim nevěřím, ale zase věřím, že mě překvapí. Byl by to skvělý. Jo. Jo, nejsou tam favorit, můžou jenom získat asi, na tom se shodneme, ale nemyslím si, že by jako nebyli úplně bez šance. Hm, to taky ne. No. Jdeme na ligu mistrů. Jdeme na výkladní skříň jako klubové, klubové soutěže tedy a to je, to je liga mistrů, tento minulý kolo. Uh, jsme si zahráli Seska Fantazy spolu. No. Já jsem do, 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 do poslední chvíle myslel, že jsem byl lepší než ty, což pravda nebyla. <laughs> takže jsem, takže je pro mě nová šance, stejně tak jako pro vás, diváky nebo fanoušky fotbalu a fantasy soutěží že tohoto kolo se vlastně hraje separátně i na to první, že tam jako nezáleží úplně extra, jak se to první kolo dopadly, ale teďka máte novou možnost vyhrát zájezd a, a opět třeba 9000 korun jako nejúspěšnější hráč a to byl Davidos, ten získal 96 bodů a tím pádem tedy zájezd a 9000 korun, Uh, no, měl skoro dvakrát víc bodů než já, takže, takže si to zaslouží. Než da, já, no? takže, jako dobrý. <laughs> takže jako gratulace, no, gratulace. Ale no, no. Uh, pojďme si říct, co zatím bylo, David, že jsme neměli taky 96 bodů, třeba. Jo? Mě tam, jaký, jaký týmy, jaký hráči tě zklamali v tom minulém kole, co se těch bodů týče? Ale co, co, se týče mý sestavy, tak to mě zklamalo hodně lidí. <laughs> Třeba N. Nesery, který jsem vynesl do nebes a ten byl bez dostane červenou kartu. <laughs> to, je jako, to je, skutečný. Uh, ale jako asi vím, kam A uh, na největší překvapení a takový faily v prvním hracím kole. Uh, no určitě Manchester United na umělce mm -hmm. v Bernu prohrá. Mm -hmm. To jako f... pro mě bylo nepochopitelný. No ale měli to rozjetý skvěle, v podstatě vedli a hodili do toho vidle fan Bisaka a potom v těch deseti se, se, toho jako může stát dost, ale já jsem stejně věřil, že, že to jako United teda aspoň do toho vítězství zvládnou, no hmm. a nakonec, nakonec odjížděli s prázdnou. No a pak ten druhý zápas, který, který, mě tam přišel jako velký překvápko, tak byl Sheriff Tiraspol proti Šachteru Doněck. Hmm. 0-2, to jsem taky jako nečekal, 2-0 teda takhle, já jsem měl 0-2 výhru šachtaru, celkem suchým, ale, ale frajeři taky jako šokovali a bylo to velký překvapko, že šachtar nedá góla. Hmm. Nerozumím do dneška. Já měl v sestavě Tetého, na něj jsem jako sázel, no, protože jsem, měl čekal, jako, že tam něco ukopé a nakonec Teté střídal o poločase, takže tam, tam ty šance, že ještě něco vymyslí, byly jako relativně brzo pryč. ty máš vypsaný nejlepší hráče, že jo, z prvního kola? Mám, nejlepší hráči, tak byl samozřejmě Heller, že jo, tak jak jsou čtyři góly, ten vynesl 23 bodů těm, kdo na něj vsadili a ještě, když ho někdo dal jako kapitán, no, tak byl na půl hotovo. Hmm. Jo. A jeho cena 8,5 milionu, co není jako zase úplně špatná sázka. Navíc Ajax teďka hraje doma s Bešiktašem Istanbul a tam si myslím, že taky by se mohl prosadit, takže to není úplně špatný typ. No, druhý byl Kunku z Lipska, 19 bodů a následovaný San, Sandrem, ten měl 14 bodů a Grílišem 13 bodů. Takže to nejsou jo. jako zase žádný jako extra drahý hráči. Je vidět, že nemusíš jako sázet na to, že tam dáváš takový ty největší drahý ESA, ale že jsi schopný prostě vybrat za nižší peníze jako top hráče, který ti udělají prostě spoustu bodů. No. Učitě, Já se jsem... taky zkusím nahodit nějaký na konci. No, tak zkus. No. Tak začneme, začneme teda uh, predikovat <laughs> Dáme si další kolo predikce, no. <laughs> to je a já, jsem, já, jsem, na to koukal a měl jsem člověče 8 přesných typů, myslím. Já mm -hmm. Jsem na to nekoukal, jak jsem měl 16. asi 9. No, určitě. To je jako s tou fantazi. Ale skupina A, Paris Saint-Germain, Manchester City, bombónek. No, tak to asi šláger celého kola, ne? Tam no, jako nic no, moc víc a... nevymyslíš, no. Asi jo, no. Takže tam jako Juve, Chelsea, to si tomu dostaneme, ale jinak myslím, že nic moc víc atraktivního tam není. Tak nevím, jak je to s Messim teďka. Myslím, že mesi, on měl něco s, myslím, že s nohou. Myslím, že bude ready. Hele, v, v Paříži mají nějaké regenerační linky. Mají tam asi schopný doktory, takže ho možná dají dohromady, u ho. Nevíme samozřejmě, jak moc vážný to je. A pokud to bude možný, tak asi proti Manchesteru City, proti svýmu velkému kámošovi Guardiolovi hmm. asi naskočí. Já Čichám plichtu, 2-2. Si myslím, že uh, Sanger Germain vyhrajou, 2-1, s tím, že obraz hry bude tak, že si ty budou hrát a Saint Germain uh, jsou schopní prostě trestat z nějakých uh, breaků, nebo, nebo nějakých odnělých akcí, takový ale je, že... Takový ten bapé, tam je, ten rychlej. No, jo, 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 to si pamatuju. Ten hrál s Andrym, ne? No. <laughs> no, ale tak já si myslím, že to bude 2-1. Uh, dobře, Lipsko Brugy. Lipsko Brugy, remíza překvapivá pro tebe 1-1. No, já říkám 2-1 Lipsko. Ty už musí zabrat. Vůbec se jim to neštimuje vůbec. Musí vyhrát. Skupina B, Porto Liverpool. Liverpool takový nenápadný tým, teďka bych řekl o tom, jak dva roky zpátky třeba byl kolem nich jako velký hype a v podstatě se o nikom jiným nemluvilo než o Liverpoolu, tak momentálně Uh, jsou takový neviditelný, protože uh, v té Premier League tam přece jenom přebral pozornost ať už United, uh, City, Čelský. takže Chelsea tam má prostě vyladěný tým teď, takže oni jsou jako tak jako spozdálí, ale ten zápas s ACčkem, i když to bylo teda 3-2, tak si myslím, že jako měli pod kontrolou nebo spíš jako čekali, že ho, že ho vyhrajou. Měli spíš jako smůlu a hráli dobře. Takže za mě vyhrajou i v portu 2-1 hm, no stejný a AC Milan Atletico? hm 0-1 1-1 skupina C Ajax Bešiktaš hm no tak tady se může zase jako probudit střelec, jak jsme říkali z toho minulého kola, Heller kdy dal 4 góly Bešiktaš, ta obrana za mě úplně nebude fungovat Aspoň je, tak nějak to cítím. A. 3-0 Ajax. 3-1 Ajax mám. A chtěl říct taky 3-1, ale. Dortmund Sporting. Sporting mě překvapil, že dostal od Ajaxu doma Šišku, takovou hmm. 1-5. Hmm. A něco podobného čekám i Dortmundu. Ale kdo by tam tak asi mohl dát gól za ten Dortmund? Moukoko? Jo, no, já to vidím Halan, prostě ten, už, ten, ten dá dva góly už v tunelu, <laughs> jo, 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 jasně. Takže já 3 -1, typuju 3-1. Typu hmm. Skupina D, Šachtar Inter. No říkal jsem si, že Šachtar si spraví chuť, ale nemají jako hned teda lehkýho soupeře na to, takže bohužel... Eh, kdybych to měl podle nějakých těch papírových těch, tak, tak řeknu si, že tam... Ale že tam Inter plichtí 2-2. Jo, já říkám 0-2, se to pohlídá i s čistým kontem. Hmm, hmm. No, a jsem fanoušek Interu. No to je... Jsi fanoušek hmm. všeho, a hlavně fanoušek jsi toho, ne? Arzenalu. No, taky trpím. <laughs> e, Real, šerif teda spol. No, tohle je zápas, kde si myslím, že tam byste jako měli nakýblovat do saska fantazy hráče Realu. Za mě je to takový jako zápas, kde nejvíc asi z toho čiší, že by tam mohla být nějaká jako kanonáda. Hmm. Ale ono občas to je taky samozřejmě jinak, jo. Je to vošemetný, protože no. ty po, je ti to jedno doma, tak chceš vyhrát nějak, chceš, aby těch 90 minut rychle uteklo, tak si toho nějak pohlídáš, neženeš se. Jo, kdyby to byl Bayern, tak tam bych si řekl 6-0. Hmm. Ale u toho Realu, já nevím, no, ale Benzema má fazonu jako blázen. Devo to, to taky, s jakými hráči do toho Real půjde, hmm. jo, ale tam to vidím. No 4-0. Jo, a já jsem se rozhodoval mezi 2 a tři, říkám 3, říkám mm 3-0. -hmm. Skupina E, Bayern, Dynamo, Kiev. Tady asi jako není oči, meď se můžou není, u, no. jako Dynamo snažit, jak chtějí, tak Bayern je válec, stroj, což ukázali v minulém kole na, na Barceloně. A Tam by byli v suchém triku 3-0. No, přesně, já si myslím, že to bude teda 3-0 i teď. Já říkám čtyři, no. Ještě jeden přidaj. A Benfica Barsa? Teď jsem zvědavej na tebe, teda, no. No, já taky jsem zvědavej na sebe. No, povídej. A já jsem zvědavej na Barsu. Jedna jedna. Hm? Já mám dva dva. A bude to mít těžký Barcelona. Bohužel hmm. možná teďka se omlouvám všem fanouškům Barcelony, že vím, že jsem jako trošku pesimistický, co se jako Barci týče, ale já tam prostě vidím, že mají sice jako super tým, ale, ale že jim to prostě nebude šlapat tak, jak jim to šlapávalo dřív. Hmm. Mluví se o tom, že by Kuman mohl skončit, hmm. Hmm. taky asi jako na pohodě nepřidá úplně. No, hodně práce je čeká. Hodně. Jo, jo. A nebude to dobrý rok. Mhm. no No, následuje FK, a tam je ten typ zase, který já mám, takovej podprahovej, když to řeknu. Atalanta, ty si myslíš, že Bern vyhraje, jo? Ne, Atalanta, Young Boys Bern. Ne, myslím si, že vyhraje Atalanta právě, no, ale jako nějakým vyšším rozdílem, že jo? že to toho budou. Jo. A že jako asi když tam dáš nějaký hráče Atalanty do té SSK Fantasy, tak bys nemusel prohloupit. Já on 2-1 střídně. Jo, tak to já vidím, že to 3-1, že to bude jako určitě, no. A hmm. i... i Bych si říct, určitě klidně jako Atalanta, ještě těch go udá víc. No. To zase, já si myslím třeba u toho zápasu United proti Via mm -hmm. že na Old Trafford prostě se potřebuješ omluvit fanouškům za ten trapas v Bernu. Hmm. Uh, no to se bude či... omlouvat fanby Saka, že jo? <laughs> no, z tribuny. No, ono, se, ono se jich bude omlouvat víc. a 3-1, minimálně. Jako Villarreal za mě takový hodně nevyspětelný tým, že oni jsou schopní fakt jako hrát s každým, porazit každýho, ale taky občas si prohrát. Takže jako United si to doma pohlídá, ale 2-1, no. Mm. Skupina G, Salzburg, Lille. No, Lille nemělo být daleko k bodům, jako ke třem minulým zápase. Takže teďka si myslím, že jim to, že ten bod udělají, no, jedna jedna. Hmm, já říkám Salzburg 2-0, ten jedná na tiket asi člověče. Hmm, hmm, takže to nedám, ne, to nedávejte. Ne, takže remíza, remíza v Sevě, tyjo, <laughs> uh, zahodil si nějaký penalty. Mm, tyjo, to bylo jako na penalty hodně hojný poločas. Lil, Lil uh, ve francouzské lize špatně, velmi špatně. Mladí kluci ze Salzburgu. Výhra. Mm -hmm. Wolfsburg, Sevilla. 1-1. Jedna, jedna. Wolfsburg jedna, málo gólu celkově v Bundeslize. 1-2. Wolfsburg, Wolfsburgu, Wolfsburgu nevěřím, tak jak jsem to A říkal. i tam není nesery, tam bude mít karty, kdo tam dá góly. Se musí chytit někdo jiný, že jo? Ale já Wolfsburgu úplně nevěřím. Já vím, že ty se jako typoval jako myslím, že vejš. Já typoval jsem dokonce až na čtvrtý místo té skupiny. Sevilla, Wolfsburg, Salzburg, Lille jsem měl, no. mm -hmm. No, takže já to jako typu, že Wolfsburg uh, jako tak slavný nebude. Mm, skupina H, poslední. Zenit Mome. Aha. 2-0. 1-0. Myslím si, že, že Zenit prostě dá gol, tak jak to, když to řeknu v Rusku, jaký někdy hrajou a pak to udržej, ne, nepotřebou se hnát za více golama a řekl bych, že to skončí právě takhle jako těsně 1-0. Mm -hmm. A Juventus Chelsea? To je dobrý zápas, ne? Mohl by být zajímavý. Ty, ty podle mě jako favorizuješ Chelsea. Já favorizuju remízu. Jo. Já hmm. jako podle jména všeho, jak ta Chelsea, asi bych řekl, že asi je favorit. Uh -huh. Ale Juventus vyhraje 2 -1. Domácí jo, jednička. Ty tak zase, jako, že by to bylo, není to jako šerif, ty jo, jo, je to Juventus. No já vím. Mají problémy taky v italském? no. no. To, tě, to tě sem knavíš právě tady v tý, tý, na té evropské scéně. Aha. To zní, jak kdybys to hrál? Hrál jsem to, hrál. Ale Ligu mistrů ne, ale... <laughs> <laughs> Hele, tak typy jsme nějak naházeli. Uh, hmm. Já zkusím říct nějaký svoje hráče, no, který jsem si vybral, nad kterýma budu přemýšlet do své sestavy. Mm -hmm. Není to úplně jako, že... Berte si je podle mě, to v žádném případě. Ale v tom kole je několik favoritů, zmínili jsme to, o kterých očekáváme vítězství, třeba i více gólový. A hlavně u těch manšaftů já jsem hledal ty jména. Do Golmani. Mám tady Gulášiho z Lipska. Je levný, 6,6 milionů. Myslím si, že Lipsko vyhraje. U toho, toho je potřeba se odpíchnout. Aha. Brugy dali v prvním zápase jeden gol. Lipsko dostává sem tam, ale já si myslím, že by klidně i tu nulu mohl vychytat. Uch, Kdybyste chtěli dražšího golmana, tak Manuel Neuer samozřejmě, ten skoj, stojí skoro 10 milionů, ale v prvním, v prvním kole uhrál 8 bodů. No a můj takový černý koník, Kon ze Salzburgu, půl milionů, já si myslím, že uhrál nulu Salzburg. Hmm. Proto, proto, nad ním budu přemýšlet. Novou brany. Guerreiro, Dortmund, 7,6 milionů, upamekáno z Bayernu, tam to je hlavně na čistý konto zádu Luke Shaw, měl jsem ho i v prvním kole, nepotěšil mě, no ale ne, nepotěšil mě minus jeden bod, <laughs> ale furt 6,3 milionů doma na Old Trafford musí, fantastický centr. Ze Zenitu, Douglas Santos, je vedený jako back, ale hraje halfbacka, takže tam čuchám nějaký centřík ze stran 6,2 milionů, navíc si myslím, že Zenit uhraje nulu. Ulmer Salzburg, jasně veterán, nula, ofenzivní levej back. A Karvachal z Reálu, 8,7 milionů, 6 bodů v prvním, v prvním, kole. Myslím si, že Reál znovu udrží čistý konto a klidně by si mohl připsat nějaký Ačko. Mm -hmm. Do zálohy. Kunku, zmiňoval si ho, Lipsku věřím, opakoval bych se. Bellingham z Dortmundu, strašně se mi líbí, mladý kluk, Anglán, 9,5 milionů, uhrál v prvním kole 13 bodů. Dortmundu oba dva věříme. Musiala z Bayernu, prvním kole hrál v základu. U Bayernu strašně těžký, ale nečitelný, jestli bude Sané, jestli bude Nabry, jak to tam jako poskládá Nagelsmann vepředu, takže na Musialu ani nemusí dojít, ale je to levnější hráč a uhrál 6 bodů v prvním kole, no pak tady je dvojice z Manchester United, Bruno Fernandes a Pogba Pogba stojí jenom 7 míčů eh, zadarmo skoro hmm. Bruno 10 milionů 900 dohromady teda nastřádali 5 bodů ale s Jareálem si myslím, že budou explodovat no a jsme v ofenzivě Haller, Kuba už ho zmiňoval 8,8 milionů 23 bodů v prvním kole a jak doma s Bešiktešem může pokračovat ve střeleckých hodech? Karim Benzema, taky jsme o něm mluvili. Ten bude, Deset celý... ten bude podle mě explodovat. 10,4 milionů, relativně levnej. relativně. Haaland, hmm. 12,4 milionů, ten už je o 2 miliony dražší, to ale uhrál 9 bodů, jasně. No a pak uh, Levan Goalsky. 11,7 milionů, 13 bodů v prvním kole, na to, že hráli na Barse, hmm. jako velice slušný, a teď mají doma lehčího soupeře, takže Levandovský asi taky bude jako na no, hodně na základních sestavách, no a Cristiano Ronaldo, taky tam asi má mít místo, věď? Ale asi jo, tak navíc víš, že když bude penalta, tak asi na ní půjde, že jo? No, že, že, si ji kopne, takže to můžou být takový body zadarmo, hmm. 11,9 milionů stojí, šest bodů v prvním kole. Hmm, hmm. Já ho tam minule nedal, což jako byla chyba. <kly> teďka ho tam dám asi. Ještě uvidím, no. To hmm. no, bude mít problém, no. Vepředu tam mám čtyři hráče a musím vybrat jenom 3. Hmm, hmm. No hele, na zápasy vedeš proti mě teda 1-0, ale jak, jak, už jsme, jak už jsme říkali na začátku, tak to každý kolo se hraje separátně a teďka mám vlastně novou možnost zase zabojovat ať už o ty ceny, anebo o ty body. Takže hrajte taky, jak už jsme zmínili, Davidos vyhrál vlastně zájezd a 9000 tisíc korun za to minulé kolo za 96 bodů. Já bych ještě zmínil tady Kubajze ACS, tady asi spartianského fanouška, ten je jako mimochodem velmi aktivní právě na sociálních sítích s námi a už s náma hrál Euro. A no, umí to. Jo? Teďka skončil 6. 86 bodů, takže mě zase porazil tak klobouk dolů, teda a te příště už si neber ten almanach těch výsledků, těho, protože protože evidentně jako něco za musí být, ale takhle dobrý být prostě nemůžeš. A já vás teda Motivuju, poražte nás, poražte ostatní, vyhrajte zajímavý ceny a já věřím, že teďka se dostanu přes těch 50 bodů aspoň teda. Já doufám, že budeš větší konkurence pro mě. Čiže kolik to bylo? O sedm bodů, no, tak jako za to nemůže dechat, Já prostě dostal minus, je, minus jedna, tyjo, a, a fan by se do toho hodil vidle, no? Já doufám, že tohle to první kolo, co bylo, tak bylo nejslabší, z mýho pohledu. I z tvýho. No být 50 bodů nebo 40 bodů za vítězem. Mm, jo, no, je. teďka Asi musíme to zabrat ale no, tak motivace pro, ná, pro nás dostat se víš, motivace pro vás třeba nás porazit a ukázat, že jste lepší trenéři. Ukázalo vás to 2748 teda, že jste lepší trenéři než já to minulý kolo. Tak snad teďka už to eh, tak slavný pro vás nebude. No a eh, věřím, že taky vyhrajete teda nějaký ceny. Já taky doufám že nás to všechny bude bavit a že bude skvělý fotbal a bude padat mraky gólů a potom se všichni sejdeme na seska fantazy u svých týmů a budeme propočítávat, jak na tom jsme. Tak jo, díky a mějte se. Ahoj. Díky moc, mějte se fajn.